Já jsem měl velký štěstí, že jsem už od konce 80. let a v celé 90. let hodně cestoval. Jsem pobýval často v cizině, další dobu, ve Spojených státech, na Antilách, ve Francii, Belgii a vždycky jsem se vracel nejradši sem, do Prahy, sem na Letnou. Jak jsem se vlastně dostal malířství, což jako u mě teda je celkem jednoduchý, protože můj otec byl taky malíř. A vlastně v tomhle prostředí já jsem vyrůstal, protože od malička obklopen obrazy, my jsme byli v malým bytě, trošku tak asi na tenhle způsob. A, takže ty obrazy opravdu všude, pod postelí, nad postelí samozřejmě, visely na stěnách. Takže to prostředí bylo tak, tak inspirující pro mě, že? Tak determinující, když to řekne tímto výrazem, že v podstatě nebyla jiná volba. Jak já jsem začal velice, jak si dá se říct, klasicky maloval jsem v plenéru, s otcem jsme chodili malovat do přírody. Začátky byly čistě krajinářské, protože ta krajina vždycky byla pro mě důležitá. Dnes jak mi cítím takovou zvláštní, jako závazek nějaký, když ji třeba dneska už nemaluju volně, tak pořád něco krajinářského v těch obrazech je. A zase tam je možná tady méně třeba explicitně, než u té zimy, je tam ten figurativní náznak, že tady je jakási hlava, tady jakési tělo, tady je složené z fragmentu ptačích těla, tady ještě víc třeba než u té zimy, dole zase jsou ty klece, které vytváří jakýsi piedestal, že tím se ještě zimě taková ta obřadnost, která mě zajímá, která mě baví, ale já zase jako nejsem nějak přímo ovlivněný třeba nějakými idoly africkými nebo nějakými polynéskými, to celkem je jako relativně tady ta inspirace vzdálená, to spíš možná může tak připomínat v tom, že to má tu totemickou formu. Pracuji v cyklech většinou tak během 2-3 let. Úplně první vlastně takové vykročení po těch krajinách, tedy to byly motivy skleníků. Náhodná, opravdu velice náhodná zkušenost, návštěva jednoho skleníku byla velice důležitá pro mě, v podstatě ovlivnila motivicky tvorbu na pořád. Bylo, když mi bylo asi, já nevím, 18 nebo 19 let, tak jsem naštěl skleník a tady ten svět, bizarní svět se mi velice líbil, protože vlastně tam bylo to konkrétní, reálné a fantastický zároveň. A později ty skleníky už mě asi přestaly stačit, nebo už mě přestaly to zajímat jako samostatný motiv a začal jsem do nich vkládat takovou tu faunu tedy, s kterou prostě dodnesl. Druhou polohu ve svém malování, nebo druhou inspiraci nacházím v Praze. Praha, prostředí, že to je opravdu úplně, co to se nemusí na první pohled zdát, mé tvorbě. Zásadní, velice důležité, především taková ta zvláštní tajemnost Prahy, to je jasný, ale a ze všech těch slohů a stylů je pro mě nejbližší barok. Barok, právě protože barok je organický, takže jsem mě blízký. A ve své tvorbě, nejenže to nevycházím, že tam je ten barokní princip tvarový, ale dokonce někdy i přímo motiv, přímo citace nějakých barokních motivů. V těch mých obrazů vždycky jde o to, nějaký si svár, který by se vytváří to napětí, a to je svár mezi tím až téměř realisticky propracovaným nebo namalovaným detailem a tou fantaskností té celkové kompozice, to pojetí. To jsou takové ty své nápady, takové ty pojmy, které mi napadnou někdy i v takových nejneočekávanějších chvílích, třeba v metru nebo v tramvaji nebo na procházce někde, tak když jsem jde venku, tak si napíšu verbálně, se zaznamenám, že je pták, dole, že bude list, nahoře bude klec a tak dále. To oce spíše šlo vždycky ten záznam, to ten plenér, okouzlení krajinou, přírodou, že spíše vždycky to byla ta vnější stránka toho motivu. Já samozřejmě také dosti dbám na to, aby tam stále bylo co si rozpoznat na těch mých obrazech, ale paradoxně vlastně ten obraz je složen z naprosto reálných prvků, ale ta kompozice, ten celek je naprosto volně stvárněn, transponován do té fantazijní roviny,
která může zmást lidi a často i mate, že ty moje obrazy označují abstraktní. Tomu já se bráním, že ty obrazy abstraktní nejsou, protože je tam až příliš mnoho těch referencí na ten vnější svět. Mě se mi často ptají známí přátelé, třeba zájemci, klienti případně, mé obrazy, jak je můj vztah k Francii. Že všude čtou v katalogu nebo v nějakých článcích, že velice důležitá pro mě byla stáž ve Francii v roce 1987, kdy jsem pobyl rok na École des Beaux-Arts, kde jsem studoval u velice významného malíře Aljašinského, člen skupiny Kobra, ještě stále žijící, legendární dneska už malíř. A vůbec tehdy, že jsem byl rok v Paříži, takže jsem cestoval po Francii, maloval jsem hodně spíše tak ještě realističtějším způsobem než dneska. Já jsem krajiny francouzské, především z jižní Francie, z Provence. A vždy se nacházely nějaké vazby, nějaké reference na Francii, mé tvorbě, především na fauvisty, na malíře francouzského postimpresionismu, Gauguina, Gauga, Cézanna a tak. Já ty malíře samozřejmě mám pořád rád, mám rád francouzskou kulturu, všechno, ale svým způsobem jsem se tak trošku zdálil. Samozřejmě francouzská kultura je krásná, francouzské malířství je úžasné, ale pro mě a nakonec jen pro mě, že budu trochu toufalý, taky třeba pro malíře české moderny, skupina Osma, ještě dál. Vlastně to francouzské malířství jaksi postrádalo něco, co my Češi zde v tom našem prostoru stále hledáme, a to je nějaký hlubší ten duchovní rozměr. Takže my pořád hledáme, nebo jsme hledali, a do dneška to je i vidět pořád na naší kultuře, i malířské samozřejmě. To neustále vyvažování vlastně toho francouzského, která je blízké, a naopak toho německého, které není ani blízké, které je nás. A teďka vlastně hledáme, co je to naše, co je to naše báze. Často právě i ti studenti, mí absolventi, kolegové dnešní tedy, se mě ptají, jak se dívám na současné umění, jak si vlastně nejsem nějak k mé tvorbě, jak jsem vykolejený z toho, co dneska vidíme na velkých přelídkách, na Biennále, že na Veletržním paláci v Karlině a tak dále. Já samozřejmě jsem typ spíše tradičnější, já mám na tu tradičnější modernu, experimenty typu instalací a podobně jsou mi vzdálené, ale samozřejmě beru to jako jednu z alternativ, jednu z možností, která tomu současným umění slouží k vyjádření. Je to jedna z alternativ, ale bohužel u nás často v posledních tak těch 15-20 letech tento způsob vyjádření, to znamená ten konceptuální, převládá. Je to ten, který se těší té velké takové dotační politice a naopak někdy ty tradiční malíři, kterým se i já si řadím, jsou odsouvání, že jsou marginalizováni. Podzim, takže samozřejmě i ta barevnost, to celkové vyznění barevné rezonuje s tím. Kdybych měl možnost, tak bych maloval obrovské malby v architektu, nástěnou malbu. Dokonce jsem maloval asi před 3 roky v jednom velkém bytě v Praze na Vinohradech, velkou, ne přímo fresku, byla to jako olejomalba, ale upouděl to fresku na strop v takovém barokním pojetí, asi 56 metrů čtvereční, takže opravdu to mě baví. Já si myslím, že i ta moje malba jaksi má dost velké možnosti využití v tom monumentálním řídku. Já jsem taky často vytázán nejen ze strany mých studentů nebo přátel, ale vůbec, tak to, co přijde, jak se vlastně dívám to současné umění, jestli nestrácím nějakou naději, jestli nepropadám nějakému pesimismu, když vidím to, co se vlastně tvoří, že vlastně už to tvoření, ty možnosti už jsou dosti vyčerpané. A tím se do budoucna, já si myslím, že to k tomu není, že stále se dají nacházet nové způsoby i v té malbě tradiční, malbě realistické. A právě jsem rád, když třeba na svých přednáškách nebo ve své pedagogické tvorbě, když vidím, že ti studenti, posluchači, uchazeči a jiní adepti malířství velice citlivě reagují na to umění, které opravdu je kvalitní, které už je prověřené, že to je ta tradiční moderna. Klasiční malíři moderního českého, ale francouzského, německého umění a jiného. Takže to je ve mně taková, dneska tak napálí takovou naději, že to umění stále se bude regenerovat, že bude se obnovat díky mladým, kteří mají takový vnitřní kompas a kterým vlastně umožní nějak svést z té dobře natyčené cestě, ke které já sloužím. Já
nejsem pesimista, jsem optimista, naopak mi samotného malování stále baví, nikdy jsem nepropad nějaké malomyslnosti, co týče malování, takže já si myslím, že opravdu malování má stále co říct a bude stále mnoho lidí, kteří ho budou mít rádi, nejen ti, co ho budou vykonávat, ale i ti, co budou přijímat.